Spolek přátel města Ostrova pořádá za podpory města Ostrova a místního domu kultury již 25. rokem setkání občanů, pamětníků. Lidé, kteří ve městě žili nebo přišli mezi lety 1945 až 1970, tak mají každoročně možnost se spolu vidět, zavzpomínat na minulost, ale také dozvědět se řadu informací ze současnosti. Význam akce podtrhuje účast vedení města a dalších zástupců. Zatím poslední setkání se uskutečnilo ve čtvrtek 19. října. Akci zahájila předsedkyně spolku Zdeňka Čepeláková. Své slovo přidal také místní farář. O hudební doprovod akce se postarala paní Iveta Millerová. Seniorům pak zatančili děti z taneční skupiny Mirákl. Je důležité uchovat vaše vzpomínky pro mladší generace, protože je dobré znát minulost města, ve kterém žijeme a na které, si myslím, můžeme být hrdí. I sám jsem velice zvědav na to, co se zde nového z historie Ostrova dozvím. Chtěl bych vám popřát příjemnou zábavu, ke které jistě přispěje i skvělé taneční a hudební vystoupení. Hezký podvečer. Setkání pamětníků je také vhodná příležitost k získávání historických souvislostí a dobových fotografií, čehož využívá člen spolku, historik a spisovatel Josef Macke. Pamětníci, to je vlastně historie Ostrova, že jo? To je prostě to, co není nikde podchyceno v knížkách, to je prostě u nich, je to jejich vzpomínky na to, jak přišli do Ostrova, co tady dělali jejich rodiče, jak chodili do školy. Ty zážitky, jak se tady těžil uran, že jo, jak se tady budovalo to město, když tady to město vlastně ještě nebylo, když bydleli jenom na staráku a viděli, jak to teprve začíná všechno vyrůstat. Jo, Míra Šlechta, který hrál první hokejový turnaj ještě na starém koupališti. Jo, to všechno jsou prostě zážitky a často doplněný i fotografiema, takže to je prostě nádhera, když se něco takového najde. A protože řada pamětníků přijíždí z větších vzdáleností, raději si fotografie historik ukládá rovnou do počítače. Letos poprvé jsem teda vzal i techniku a musím říct, že letos je to opravdu nálož a skenuju. Jedna z největších unikátností, která tady je, tak Vašek Lhoták s skautským jménem Nešika přinesl album se skautskými fotografiemi z roku vlastně 1945 až 48, 49, 50, kdy ten scout byl zakázaný, takže to jsou opravdu jedineční snímky něčeho, co už dávno odvál čas. Fotografie se dále zpracovávají a třídí. K tomu se přidávají historické pohlednice, kterých má historik stovky, stejně jako dobových snímků města. Pan Macke přispívá také do zdejšího měsíčníku, kde se řada fotek postupně objevuje. V bádání se pak vynořují překvapivé i málo známé souvislosti a fakta. Pro mě samotného byla zajímavost to, když jsem se začal věnovat holokaustu a židům, protože tady všeobecně jsme věděli o Amálii Levenštejn, teda ne Amálii, ale Luise Levenštejn a jejím synovi Fritzovi. To bylo takový všeobecně známý a odhalili jsme první dva kameny zmizelý. Že? A když jsem se do toho víc ponořil, tak těch obětí je řada. A dneska už vlastně máme v Ostrově, jestli dobře počítám, 5 kamenů a jestli se zadaří, tak ještě 5 kamenů určitě budeme odhalovat. Takže to, že jsme věděli o dvou obětech holokaustu, tak najednou už je to 10 obětí holokaustu. A když to vezmeme v širším slova smyslu, jako ty, kteří se v Ostrově narodili a třeba tady v tom roce 38 už nežili, tak těch obětí je daleko, daleko víc. Fotografie kromě osudu lidí dokumentují v mnoha případech také proměny města. Mě třeba velice překvapily snímky Míry Šlechty. Jeho tatínek sem přišel do Ostrova vlastně už v roce 45 jako mlynář. A všichni si vy možná vybavíte to hřiště, které je pod městským domem dětí a mládeže, tak tam stál mlýn a pila. Takže to jsou opravdu unikátní snímky. Autor má za sebou již dvě publikace věnující se historii. První s názvem Morový rok se věnovala událostem roku 1938 na Karlovarsku.
jsou to vlastně dvě knihy, protože první díl napsal kolega a kamarád Vláďa Bruženák, ta se věnovala Sokolovsku, a já mám ten druhý díl, který se věnoval Karlovarsku. A pak jsme společně s Vláďou Bruženákem a dalšími kolegy dali dohromady knihu Stopy velké války. A to jsou vlastně zmapované pomníky první světové války, nebo obětem první světové války na celém Karlovarském kraji. Takže to je opravdu rozsáhlá publikace a vydalo to Muzeum Sokolově. Můžu jenom doporučit. Pan Josef Macke v současné době mimo jiné pracuje také na publikaci o historii četnické stanice v Ostrově. Řadu zajímavých snímků pak zájemci najdou na facebookovém profilu Ostrov v proměnách času s odkazem v textové části reportáže.